Ústí nad Orlicí se už po 26. jel cyklistický závod Časovka na Andrlák. S číslem 1 startoval Tomáš Klacl. Jedu novou trať, vlastně to MTB, takže bohužel jako žádný předjezdec, třeba i zabloudím. Na letošní ročník si pořadatelé připravili novinku. Kromě trati pro silniční kola připravili trasu pro kola horská, ta vedla Řehořovým dolem. Trať měří pro silniční kola 3800 metrů, pro horská kola 2100 metrů, převýšení 228 metrů. Závodu se mohl zúčastnit každý, profesionálové i amatéři, kteří si chtěli změřit svou jarní kondici. Jedinou hranicí byl věk 10 let. Ženy v závodu neměly moc velké zastoupení, zúčastnila se jich ani ne desítka. Kopec byl obtížný, že mě to tam i vyhodilo, že jsem musela chvíli jako táhnout, protože když jsem chtěla nastoupit, tak to nešlo vůbec, se to protáčelo, jako, takže až tady se to pak vyrovnalo. Někteří cyklisté se nemohli rozhodnout, zdali si vyjedou Andrlák na silničce nebo na horském kole. A tak se přihlásili do obou kategorií. Já mám nejraději oboje, protože se rád trápím a je to jedno, jestli na silnici nebo na horském kole a furt se u toho směju. Tomáš Klacl se v kategorii horských kol umístil na 7. pozici. Hana Fojtíková byla z žen nejrychlejší s časem 15 minut 7 sekund a Radim Neumann skončil na 4. místě. Rekord je asi 5 let starý na silnici, drží ho Aleš Kestler a je za 8 minut 34 vteřin. Vítězem v kategorii horských kol se stal s časem 10 minut 38 sekund Lukáš Kopecký. Nejrychlejším mužem na silničce byl Jan Svoboda. Ten zdolal trať za 9 minut a 7 sekund. Silniční rekord tedy letos nepadl.